Vítejte u Anno 1404, tentokrát budeme hrát Continuous Game a nastavíme si tam vlastní možnosti. Nechci tam žádný tyhle ty ostatní hráče, korzáry tam taky nechci, prostě já teďko chci hrát budovatelskou a rozvíjecí strategii. Takže žádný protivník, map size, chci obrovský, fertilities ano. Island size co největší. Co je island difficulty? Jo, to bude asi takový, že by tam bylo moc hor, to nechci. Takže chci easy, raw materials hodně. Neutral powers, to jsou takový ty... Vždycky Brother Hilarious, co? Tak to nechci. Random map, tady chvilku budem klikat a ona to vygeneruje nějaký číslo. Tak, refund of construction costs full. To je přece stejně, já to měním téměř jenom když mi skliknu. Fire nechci, tornádo nechci, nic nechci, questy jo. To znamená, že tam bude, jak se jmenuje, takový ten Nottingham nebo tak nějak. Ten hlavní lidský člověk a potom takový ten hlavní sultán, takže od nich budu dostávat nějaký questy. Určitě jich nechci moc. Asi tam nějaký nechám, ať je tam aspoň nějaká zábava, nějaký zpestření. Start situation. Peasant a citizen, já nechci nic citizenskýho. Hele, wood tool fish. Zní dobře. Flagship, wood tool, to je to též, až na to, aha, až na to, že tady asi budu mít loď a tady budu mít warehouse místo lodi. A small trade, to už ne, to už jsou bonusy. Takže jestli chci warehouse anebo flagship, jo. Ale to asi to bude znamenat, že když budu mít warehouse, nemůžu si vybrat začínací ostrov a když budu mít flagship, tak budu muset investovat, je takhle. A tady nebudu mít tu loď, to bude těžší tohle. Tak si vyberu flagshipu. Start owner žádnej nechci, start balance. Je tady nějaká výchozí hodnota a to mi připadá rozumný. Já vím, že v nějakých hrách jsem začínal na 80 tisících. Ale myslím, že 50 tisíc taky nebude problém. Revealed map. To si dám, protože vzhledem k tomu, že tam nejsou žádný nepřátelé, tak není potřeba jezdit po mapě, to by mě jenom zdržovalo. Start item žádný nechci, další. Wealth. A tohle to jsou moje cíle. Jak to, že mi to tady říká? Jsem se nevypnul korzáry? Jaký by tam byly enemyové? Dva z pěti. Korzáři žádný. A žádný protivníci, tak jaký enemy shipy tam byly? Takže by to bylo přes ty questy? To jsem vybral. Tak, vezmu to postupně. Na co se chci dostat? Na nějaký bohatství? Na milion. Myslím si, že jo, v minulý sérii jsme dosáhli 150 tisíc a to nebylo těžký, myslím. Takže milion to bude výrazně těžší, ale ta mapa by taky měla být výrazně větší. Sink ships? To nechci. Množství obyvatel 30 tisíc, envoys, to jsou takový ty pokročilí Turci 10 tisíc, noblemenů 10 tisíc, quest completed, to taky nechci žádný, build monument, chci oboje mít požadavek, co je tohle, attainments, to nevím co je, corsars, nevím co je attainment, diplomacie žádný, metropolis quest completed, to taky nebudu, nechci na to mít požadavek, neboli budu muset mít 30 tisíc obyvatel, což asi nebude problém, hrozně moc envojů, hrozně moc noblemenů a milion peněz. To bude těžký. Jdeme na to. Jsem zvědavej. Ještě jsem mimo kameru hrál kampaň, dostal jsem se až k nějaký části, kde je boj a to už mě zase přestalo bavit. A zajímá mě, co jsme ještě neobjevili. Ještě nikdy jsem nevyužíval copper a ještě nikdy jsem nevyužíval gold.
Ještě něco dalšího jsem nikdy nevyužíval. Potom ještě asi nějaký další noblemanovský, jo, a růže, takový ten parfém, ten jsem ještě nevyužíval. Ještě něco, cukrovou třtinu jsem nevyužíval. A to je asi všecko, co mě napadá. Vždycky tohle to první generování trvá. A zajímalo by mě proč, asi to bude jenom nějaký jednojádrový. Téměř. To je, ta hra je z roku 2009 a v roce 2009 už určitě byly vícejádrový počítače. Kde já jsem začal podnikat? V roce 2006? No a to už byly vícejádrový procesory. Celkem běžný. Nebo 2009, už musí být hromada. Tak, moje loď. Take this ship. Claim new land and establish a city more... Ano. Tak, tady je sultán. This undertaking won't be easy, but knowing you... A tady jsou ty moje požadavky na výhru. 30 000 inhabitantů, 10 000 NVU, 10 000 noblemanů, milion peněz, sultánová mešita a imperiál katedrála. Takže já chci najít asi nějaký co největší ostrov. Jednak turecký a jednak... Jo, tady to je luxusně. Takže tady bude moje, a navíc tady i datle, i koření, to je, což je úplně ideální. Tohle to je samozřejmě můj první ostrov pro Jižany. No, a z těch horních to vypadá taky rád, je pěkně všecko. Hemp cider je důležitý na začátek. Tyjo, tady není cider, to je škoda, protože kdyby bylo. Ty bychom tu měli fakt hrozně blízko. Tady je hemp cider. Se mi trošku nelíbí. Ale tyjo, tohle to se mi celkem líbilo. Protože to bude mít fakt blízko tak k těm Turkům. Tady není cider, to je problém. A tady je oboje. A je to tady fakt hodně velký, ale to taky suverénně nejdá. Co tady je? Je tady brine, je tady železo, jsou tady kameny, brine, kameny, železo, zase kameny, zase brine. Hele, co je tohle? To je dobrý. Brine. Kameny zatím nevidím. Tady nejsou, teda železo jsem neviděl. Takže tady nebude můj hlavní ostrov. Tak jo, já si udělám tady. Pojď sem. Můžeš zrychlit. Tyhle ty informace si posunu níž. Questů dole bude málo. Jo, budu mít, ne. Jich pár jenom aktivní zároveň. Tam jsou kameny, tak ať je tím rovnou můžem těžit. You have a wider range of buildings available to you. Můžu postavit tržiště. A to je dobrý. Tohle se mi líbí. No, a co ta loď? Ta zatím nemůže dělat nic, co? Budem potřebovat udělat nástroje. Nejdřív nějaký příjem. Musím se dostat na citizeny totiž. A na to budu potřebovat tamhle ryby, mošt a kaply. A dřeváře budu potřebovat. Tady bude přístav a pár ryb, takže dřevaře udělám takhle o něco dál.
A jestli za nějakou chvíli asi budu muset zbourat. Hele, jak to, že už mám? Forgive me, ne, nemůžu. But I am not permitted to admit foreigners to the mysteries of oriental architecture. Architekt. Your people are longing for company. Tak, cesty uděláme delší. No, potom tady někde udělám kapli a bude. Cider ještě nemůžu, rybáře udělám. A udělám hned tuto. No a teďko asi potřebuju jenom další domy. Tím se mi rozšíří možnosti stavební. A jak je velká kaple, tu nemůžu postavit, co? Já mám pocit, že je stejně velká jak domy. Na šířku. To znamená, že se vejde sem. Snad. Tak, došlo mi dřevo. To nevadí. Tak to můžu zrychlit, lidi se mi sem nastěhujou. Potom začnu stavět cider. 50, no a přibývaj, přibývaj. Ale už jsem dokonce v plusu. V velmi malém plusu. A, věda. Oh no. Goods are piling up in this plant, but there's no road connection. Kde? Tady to je připojený. Že by tady chyběl jeden článek? Your settlement is continuing to grow. Kde mi to hlásilo? Your town is coming along splendidly. 2 z 5, 1 z 5, 0 z 5, podle mě to všechno funguje. Byl nějaký zmatený, jenom já se zase otočím. Hele, já už můžu dát kapli, nemám na to dřevo, ale můžu. Trošku zrychlíme. Už mám dřevo. Tak teď začnou být obrovsky spokojený. Kde já udělám ten side rail, stejně po nějaký době zbourám, takže... To není potřeba zase tak řešit. Zase zrychlit. Jeden, dva. Furt dřevo, furt dřevo. Takže cider. Musí být. Taky jsem si říkal, že udělám pokus, jestli, když je to tam možný takhle postavit, přestože to nemá celou svoji rozlohu v tom světlém prostoru, tak jestli to bude mít stejnou účinnost, jako když to všechno naskládám do toho bílého prostoru. Účinnost, jo. Tak já to schválně postavím. Tohle to udělám úmyslně tak, že to nebude v bílém prostoru a potom udělám druhou sajdrárnu, kde to bude všechno v bílém prostoru. Jeden, dva... 3. Čtyři. Tak tady víme, že by to nemělo jedna 100%. A ještě uděláme jednu sajdrárnu. Už bude mít dřevo. Už máme dřevo, další dřevaře musím udělat. To bude třeba tady. Doufám, že jsem to postavil správně. 1, 2, 3. 4. A tady to je všecko dokonalý. No a rovnou tady uděláme toho dřevaře. Vždycky jedno kde co. A tam udělám ještě jednu sajdrárnu mezi tím. Šup, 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 rychle. Už to mám. No a jestli se tam vejde. Takhle to vypadá dobře. 1, 2, 3, 4 a je to rovnou napojený. To další teda bude dřevář. Udělám jednoho,
A hned druhýho. A ten asi nepojede na 100, ale jo, to je dobrý. Hele, tak jede na 100%. To je hodně zajímavá informace, především pro některé ty arabské budovy, protože tam se mi to zdálo omezený. Jo, to na Fishermana to předtím upozorňovalo. To je dobrý. Cider bude spokojený, všechno bude spokojený. I always knew coming to your... That's better. Goods collection is no longer a problem. Jeden, dva, tři. Víc domů. A co je tohle? Small warehouse. Je takhle, to je tohle. No. Teďko musím chvilku čekat, tak to zrychlíme. Citizens are now also living in your city. Well done. The progress in your town. Dobrý, tak první věc, co potřebujeme... budou kameny. Tak, kameník by byl. 96% dobrý. Kameny máme. No, a rovnou už teďko vím, že budu muset jet za ním pro nářadí. What brings you to foreign lands? A když už jsme u toho, tak si koupíme i to první povolení na stavbu. Hele, tenhle pokračujou. Pár nářadí ještě máme. Jo, a to je přesně na jeden hemp a jedno oblečení. Jeden, dva, tři, čtyři a stejně tyhle ty malý, a kolik stojí rozšíření? Stojí nástroje, to je ten problém. A co tamhle na mě bliká? Ale tady sem něco nesou. Tady bude hemp a potom ještě potřebuji košilárnu. Košilárnu postavíme sem, protože se sem vejde. Hlavní loď, pojď k němu. A co to je na mě bliká? Enlarges the Occidental fleet. Ships in the fleet plus 1. Budget plus 500 coins per ship. To nevím přesně, co znamená. Chci všechno tohle a chci tohle. Tohle nemůžu, co? 150 mám. Za 50, tohle to si asi odemknu. No, zatím není potřeba. Pojď sem pro nástroje a hned potom pojedeš dolů za sultánem nebo za vezírem. To odvezli. The Grand Vizier is waiting for you. Al-Zahir is... To víme. A potřebuji železo tady. To nebylo náročný. A dokonce i vím, jak se to udělá. Tohle posunu o jedna. Sem. Tohle posunu o jedna sem. A stále by to mělo jít na 100% podle mě. A přitom bych tady mohl udělat železnej důl. Šup, šup, šup. To je dobrý. Hele, to je nějaká loď. Pojď za vezírem. Jo, ale já ty nástroje ještě nemůžu vyrábět. Košilárna. To
by celkem měli mít, ne? Cože? Jo, takhle, to je problém. Ta horní část totiž neměla přístup sem. A taky tady tento propojím, protože až budu stavět nějaký tyhle ty náročnější budovy, tavernu, tak stejným způsobem, že tu bych stavěl někde veš, tak stejným způsobem jako lidi tady ze zhora nemohli ke kapli, tak by nemohli naopak. Tak a tohleto určitě upgradeu. To je důležitý a tohleto 1, 2, 3, 4, 5, 6 taky nebude mít šanci. Já na to nemám přednám kamen ještě. Oni tyhle ty prvíti totiž, ne, to nepotřebuju ještě. Já bych řekl, že asi budu mít málo hempu. A je to tím, že mám málo hempu? Game saved. Kolik já ho mám? Mám ho 0, to je celkem málo. Takže potřebuji ještě jednu hempárnu. A celkem ambiciozně postavím tady. Jeden. Že jo, já teďko prostě vím, že to můžu postavit takhle a není jediný problém. 2, 3, 4. Super. Potřebuji tam udělat cestu. A první věc, co budu upgradeovat, je tato budova. Ještě na to nemám kameny. Ale mělo by to jít každou chvíli lepší. Vy už jich máte, já vy už asi vezete. Jo. Ta mapa je tak velká a tato mapička tak malá, že fakt nejsem schopný se správně trefit. Tak, tím bychom měli mít lepší množství oblečení. Potřebujete koření, to ještě nemáte, potřebujete, ale ty už pracuješ, potřebujete oblečení, to budete mít za chvilku. Dále budeme pokračovat, potřebovat další citizeny. Mám dost dřeva. Stavím víc baráků. Ale já schválně tu jednu mezeru udělám tady. A tady už to nedosahuje k té kapli, jo. Ta nemá moc velkou působnost. To je dobrý. Co už seš u něj? Do you intend this? As a token, I grant you this initial honorary rank in the name of the Sultan. To je dobrý. Tak si ho potřebovat pro nástroje a potom pro veškerý stavební materiál. You have forged the first. Tohle to by mělo být dobrý. Co? Ship jsem dostal? Wehej! A dokonce jsem takhle rovnou připravený. Se rozšiřovat. No a já možná začnu tady. Já totiž ty envoje nemusím mít v jednom městě, že? Já je můžu mít kdekoliv na mapě. Takže když začnu tady, což je výrazně blíž tomuhle městu, tak to bude dobrý. Mezi tím můžu tady stavět. Ne, to je špatný ostrov. Mám další dřevo. Mimochodem v těch kampaních, co jsem hrál, tak tam byly ty města představený úplně jako hrozně špatně. Tak vy máte všechno. A courageous decision. You're bound to encounter new challenges in the Orient. Třeba bazár, bez něj si neškrtnu. I hope we shall learn much from one another. Budu potřebovat
nějaký množství. As. To by mohlo stačit a potom budu potřebovat jako první datlevníky, aby tyhle ty nezemřely hlady. A potom budu potřebovat to koření. No, a je otázka, kde já to udělám, co? Já to udělám tady. Noria. Tady. První věc, datlová plantáž. Já teďko třeba můžu dělat takovýhle věci, to jsem... S tehdejšíma informacema jsem to nemohl. A takhle, prostě, ježiš, to je super. Jsou jedny datle, postavím ještě jedny. Nemám moc dřeva, ale na tohle to ještě stačí. Aha. Se zbytečně... Zbytečně blízko. A já potom další věc je teda, kam dosáhne ta Noriec. Právě. Ta dosáhne především tady dolů. Začínám uvažovat o tom, že tohle umístění nebylo nejlepší. Už to je nejlepší. You have earned a new accolade. I need your assistance with this. Třeba hem. To, že jsem znovu dostal ten achievement, to je z toho důvodu, že jsem, ano, přeinstaloval. Protože jsem měnil SSDčko a potom z nějakého důvodu. Your building opportunities have been expanded. To bylo potřeba přeinstalovat. Hele, taky pět. No, jestli to děješ u datle. To nepřekvapí. Super. Teďko tady budou datle, ale ještě tady nebude koření. A to bude podle mě za nějakou chvíli. A tady už můžu začít dělat nástroje. Feel free to come and... A ty si chceš koupit jednak všechny nástroje a jednak zase tohle. I'd be happy to help you. Tak a ta druhá loď, ty pojedeš rovnou k němu. You are an honorable fellow. The Emperor will hear. A nemám na to ty nástroje furt. Takže první věc teďko nástroje. Nic nevymýšlet. Pane, přijeď, přijeď, přijeď. Je to tady někde vidět? Jo, tady to je. Když kdy to mám zrychlený. Aha, já tady tu loď už mám, ona jenom přijela na špatné místo. Takže bude na to potřeba získat železo. Cože? To je zoufalý, to je zoufalý. To je zoufalý. Já tam nemůžu stavět, to je jeden... Your settlement has been awarded a new status. To je jedna z nejhorších věcí v této hře, že když zbouráte produkční nebo tuhle tu budovu. Your town is growing more and more impressive. Takže potom nám nemůžete bourat. Vy jste spojený. Vy už taky. 87 to jde. Tady můžu dělat koření. A tady chci dělat železo, konečně. Tak aspoň, že tohle funguje. Potom budu chtít dělat Iron Smeltera. Což pořád nemůžu.
čárkou listu můžu dělat. A na to fakt už potřebuji dalšího tohle. Ale to jsou zase kameny. Tady je Brian. Ha, už nám nástroje. Tak, ty pojedeš. Pojedeš sem. Ty tady mezi tím. I hope you find what you're looking. Nakup pár nástrojů. Let's shake on it. No, teďka je to zoufalý. The emperor would be a happy man indeed. Rychlejc. New buildings are ready to be built. Další domy. Your settlement's advancement is. Ty. Předat pár nástrojů. A jinak jeď sem. Kde je moje loď? Tady vidím nahoře. Jo, ten hemp chtěl. Kolik mám hempu? Nula. Kocka je jednoduchý, to tě asi nesplníme. Mám jenom dva nástroje, neměl jsem čtyři? A něco to spotřebovalo? Charcoal. I'd be delighted. Jsi tě nakup další tohle. You've got a good deal there. Jeď za vezírem. A druhá loď. Pojď pro další nástroj. I regularly acquire. Jo, já vím co, já vlastně můžu nakoupit nástroj vezíra. I accept this trade. Musím ho zrychlit, nedá se nic dělat, teďko se bez nástrojů nehnu. Ah, have you brought a look upon my gesture? Dobrý, jsem na další úrovni s ním. Pojedeš sem a ty si tady kup nástroje. I have some ex. Dobrý, to nechci. Taky nechci. A good deal. A rovnou to můžeš vzít tady ještě přes tohle místo. Jsem v plusu s penězma, to je dobrý. One of your plants has stopped producing goods. Já už funguje, nebo ne? Tohle se musí okamžitě upgradenout. Ne, už jsem totiž na limitu. Tak to je dobrý. Tak jinak. Baráky nestojí nic jiného než dřevo. Dám jeden průchod. A potom tady mi chyběla částečka cesty. Baráky jsou. Ty si jdeš nakoupit k němu. I'd have no objection to. To si nakup a to pořád taky. I accept this trade. Pojď sem. A ta druhá loď už tady čeká. Mám dost kamení, ale nemám ty nástroje. Šup. No, nic víc nepotřebuješ. Ty potřebujeme upgradenout. Cider 5 z 5, jo. No, jsme dokonce celkem dost plný. Charcoal. A potom tam teda potřebuju jednoho smeltra. Možná, že dva smeltry. Nebo ne, jednoho smeltra a dva toolmakery, tak nějak to je.
Je tam takovýhle nějaký nepoměr. To je smelter. To je toolmaker. Takže teďko bychom už měli mít kompletní produkci železa. Mám 3 nástroje, to není moc, takže musím rozmyslet, co postavím. A asi postavím dalšího toolmakera. Toolmaker potřebuje nářadí. To je jeden z problémů. I'd be happy to help you. Pojď sem, ty naopak pojedeš sem. A počkáme, až se nám vytvoří první tůly. Ale. Game saved. 0 tůlů. První tůl. A už se vyzvedává. Super. Tak jo, tohle to bude konec první epizody a uvidíme se zase příště.